Naděje, to je jméno měsíce zářícího neustále na planiny King Hillu. Za jasných nocí ho můžeš spatřit na obloze mezi hvězdami a na jeho povrchu roztříštěné kousky úlomků, které čas od času dopadnou do krajiny. Místní jim říkají měsíční kameny. 2 z nich dopadly do znepřátelených království a tím byl uvržen King Hill do války. Ty jsi jedním z vládců těchto království a je na tobě, aby se zmocnil druhého kamene a tím i vlády nad celým kontinentem. Vítejte na kanále LazyCat Board Games. V tomto videu se naučíme, jak se hraje hra King Hill. Ta je určena pro 2 hráče s herní dobou 60 až 90 minut a doporučeným věkem 13+. Autorem je Petr Marek. Jedná se o hru kompetitivní, využívající primárně worker placement, kombinovaný s karetní hrou. A vaším cílem je snížit odolnost hradu protihráče na 0. Pokud se vám to během 9 kol nepodaří, vyhrává ten, jehož hrad je v lepší kondici. A teď už jak se hra hraje. Začneme přípravou herní mapy, kterou položíme na stůl. Připravíme nabídku jednotek. Z balíčku dáme stranou 2 karty s červenou pěstí na zadní straně. Garum Ničitel a Graveras Inquisitor. Poté balíček zamícháme a vyložíme 5 karet zleva doprava lícovou stranou nahoru. Balíček jednotek položíme vedle herní mapy. Připravíme balíček předměstí. Nejprve vezmeme všechny karty se žlutým diamantem. To jsou legendární budovy. Každou hru náhodně vybereme 4. Bez dívání je položíme bokem. Zbylé žluté karty vrátíme pro tuto hru do krabice. Poté vezmeme karty s modrým drahokamem. Vmícháme do nich 2 karty se žlutým a položíme vedle herní mapy. Podobně to provedeme s kartami se zeleným drahokamem. Vmícháme mezi nich zbylé 2 žluté karty a takto vzniklý balíček položíme na modrý. Tím jsme vytvořili jeden balíček předměstí, kde nahoře jsou zelené karty a na spodku modré karty. Nyní už jen stačí vyložit 5 karet do nabídky předměstí. Pokud do nabídky vykládáme legendární budovu, vyloží se na políčko pro legendární stavbu. Pokud se stane, že přijde více legendárních budov, dávají se na sebe. Hráči mohou stavět tu, která je nahoře. Kromě staveb se v balíčku předměstí nacházejí i karavany. Ty se vykládají standardně do nabídky a chovají se také jako budovy, ale nelze je postavit. Vezmeme všech 12 akčních destiček lokací, zamícháme lícem dolů a 9 z nich vyložíme na příslušná políčka. Zbylé destičky vrátíme do krabice. První akční destičku, tedy tu v levém horním rohu, otočíme. Žetony vlivu zamícháme a položíme lícem dolů poblíž stupnice vlivu. Dále zamíchejte karty kouzel a karty moci a oba balíčky umístěte poblíž herní mapy. Potřebovat budeme také žetony zdrojů, tedy kameny, mince, krystaly a žetony zranění. Z hlediska pravidel jsou mince a kameny suroviny základní, krystaly jsou vzácné. Každý hráč si vezme desku hráče, čili hrad, a všechny žetony pomocníků ve své barvě. Následně každý umístí 2 rolníky na nádvoří hradu a po jednom rolníkovi na 3. a 6. destičku akčních dílků lokací. Pomocí žetonů ukazatelů si každý hráč nastaví počáteční odolnost hradu na 14 a měsíční energii na 0. Náhodně zvolte prvního hráče, který obdrží příslušný žeton, a druhý hráč získá do začátku hry 1 minci. Pokud se rozhodnete hrát z hrdiny, zamíchejte balíček a každý hráč lízne 2 karty. Počínaje prvním hráčem zvolí jednoho hrdinu a druhého vrátí do krabice. Hrdinové upravují počáteční odolnost hradu, hodnota vlevo dole a množství měsíční energie, hodnota vpravo dole. Krom toho mohou hráči poskytnout jednorázový efekt, což je znázorněno ikonou dvoušipky, který proveďte i hned po zvolení hrdiny. Nebo mají hrdinové pasivní schopnost. A nebo takovou, která se provede na konci každého kola, což je znázorněno ikonou přesýpacích hodin.
Nyní si pojďme vysvětlit, jak se hra hraje. Herní partie probíhá v kolech. Začíná vždy hráč s žetonem prvního hráče. V každém kole se hráči střídají na tahu. V rámci tahu musíte provést jednu akci. V rámci akce budete nejčastěji umísťovat pomocníky, ale jako akce se bere například i čerpání moci, nebo efekty, které jsou přímo uvedeny na kartách. Pro akční políčka obecně platí, že na taz s červeným diamantem smí jít pouze jeden pomocník. Na pole se zeleným smí jít vícero. Na pole bez ikony smí jít libovolný pomocník. A na pole s ikonou specialisty pouze daný specialista. Vlevo nahoře se na konci každého kola otáčí akční destičky, které též obsahují akční pole. Efekty se různí, ale buď je využita standardní ikonografie, nebo je akce popsána textem. V pravé horní části herní mapy je 5 akčních polí sloužících primárně pro těžbu zdrojů. Jedná se o doly. Při zahrání této akce hráč získá zdroje uvedené na herní mapě a případně také bonus, pokud políčko zahrál uvedeným specialistou. Oblast výcviku. Pomocí těchto akčních polí je možné proměnit rolníka na jednoho ze specialistů. Zleva doprava je to voják, horník, průzkumník, mák a vrah. K proměně dochází okamžitě, ale zpět na nádvoří se pomocník vrací až na konci kola. Výjimku tvoří výcvik vraha pomocí průzkumníka. Ten se umístí na nádvoří ihned. Při výcviku průzkumníka, horníka či mága obdrží hráč také okamžitě zobrazený bonus. Vpravo od výcviku se nachází několik speciálních akčních polí. První je průzkum. Při umístění průzkumníka si hráč táhne 2 karty z balíčku jednotek a získá suroviny zobrazené v pravém horním rohu. Tyto karty se poté odhodí. Druhé je okradení. Při umístění vraha sebere hráč proti hráči libovolnou surovinu a navíc získá z obecné zásoby kámen či peníz. Poslední je zabití. To přísluší též vrahovi a hráč, který toto akční pole využil, může ihned zničit soupeřovou jednotku s jedním zbývajícím životem. Navíc získá 2 mince z banku surovin. Poslední 2 akční pole na herním plánu se nacházejí vlevo dole. Tou první je možnost získat žeton prvního hráče a k tomu kámen plus kámen či minci z obecné zásoby. Tuto akci není možné zahrát, pokud již hráč žeton prvního hráče vlastní. Druhé je najmutí. Pomocí této akce získáváte karty jednotek. Po uhrazení ceny vyobrazené v levém horním rohu kartu jednotky přesunete do oblasti před svůj hrad. Nabídka se v tuto chvíli nedoplňuje. V rámci najmutí smíte najmout pouze jednu jednotku, ale akce najmutí je otevřené políčko, takže může být využívána opakovaně pro oba hráče. Další 3 akční pole se nacházejí na desce hradu. Útok a obranu si vysvětlíme později. Dále je tu stavba. Po umístění pomocníka si hráč vezme z nabídky předměstí kartu, uhradí náklady uvedené v levém horním rohu a umístí na jedno z 5 volných polí svého hradu. Za použití horníka je bonus 1 kámen. Poslední je studium kouzel, to je vyhrazeno mágovi a hráč táhne 2 karty kouzel, jednu si ponechá na ruce a druhou umístí do spod balíčku kouzel. Poté, co hráči vyčerpají všechny pomocníky a nechtějí nebo nemohou zahrát žádnou další akci nebo kouzlo, kolo končí. V rámci závěru herního kola proběhne vždy v tomto pořadí následující. Za prvé, vyhodnocení efektů se symbolem přesýpacích hodin, tedy na konci kola. Pokud je efektů více, vyhodnotí si vše nejprve hráč s žetonem prvního hráče, a to v libovolném pořadí, a následně i hráč druhý. Za druhé, oba hráči získají 1 měsíční energii a vrátí si pomocníky z akčních polí do svého nádvoří hradu. Za třetí, je otočena nová destička akční lokace. Postupuje se po řadách zleva doprava. Na konci 2. a 4. kola se přidává nový žeton vlivu na stupnici vlevo na herní mapě. Ten jde do hry otočený.
Na konci 2. a 5. kola získají hráči po jednom rolníkovi, který jde do nádvoří jejich hradu. A na konci 5. kola je z dobíracího balíčku karet Předměstí odstraněn zbytek karet se zeleným drahokamem. Legendárních karet se to nějak netýká. Za 4. jsou obnoveny nabídky karet Předměstí a jednotek. Karty na posledních 2 pozicích obou oblastí se přesunou na odhazovací balíček. Zbylé karty se sesunou směrem doprava a obě nabídky se doplní. V případě tažení legendární stavby je umístěna na příslušné políčko a táhne se karta další. Posledním krokem je přidání surovin na políčka doplňovacích dolů, což je symbolizováno obrysy surovin. Kumulace surovin funguje velice jednoduše. Na danou akci se vždy na konci kola položí vyobrazený počet zdrojů. V okamžiku, kdy je akce zahrána, hráč tyto zdroje získává. Zdroje se kumulují vždy na konci každého kola, nezávisle na tom, zda akce byla nebo nebyla zahrána. Nedílnou součástí hry jsou samozřejmě karetní souboje. Akci útoku je potřeba vyvolat umístěním pomocníka na pole útoku na desce hradu. Souboj pak proběhne ve 2 fázích, kde v první se útočí na hrad a ve druhé svedou souboj jednotky mezi sebou. Začneme tedy první fází, útok na hrad. Útočník se rozhodne, které jeho vyložené jednotky se budou souboje účastnit. Některé jednotky totiž vyžadují zaplatit žolt. Následně hráči mohou hrát kouzla, které si vysvětlíme podrobněji později. Obránce využije k obraně hradu automaticky všechny jednotky. Může také zahrát akci obrana. Ta funguje tak, že do obrany přiřadí libovolný počet pomocníků z nádvoří hradu. Za každého vojáka je +2 do obrany hradu a za ostatní pomocníky +1 k celkové obraně hradu. Tito pomocníci jsou pro aktuální kolo vyčerpáni. Hodnota útoku na hrad se vypočte jako součet hodnot vlevo dole všech útočících jednotek, plus případně modifikace z různých karet, červená ikonka útok na hrad. Důležité je také nezapomenout na pasivní bonus za každého vojáka, ať už na herní mapě či na desce hradu. Jediné místo, kde se nepočítá, je akční pole výcviku. Každý voják přidává +1 k útoku na hrad. Obrana hradu je určena jako součet obranných hodnot všech vyložených jednotek obránce, modifikovaná kouzly či budovami. Navíc ponížena o zranění jednotek a naopak posílena pomocníky přiřazenými k akci obrana. Od hodnoty útočníka se odečte hodnota obránce a pokud je výsledek kladný, dojde k poškození odolnosti hradu obránce, a to o výslednou hodnotu. V případě nulového výsledku či záporného se obránce ubránil. Ve všech případech automaticky následuje druhá fáze útoku, souboj jednotek. Toho se účastní stejné jednotky jako fáze první. Útočník již nemůže přidávat další jednotky. Zde útočník oznámí, na koho zaútočí. Útočit je možné 1 na 1 nebo skupina proti jednotlivci. Jakmile je to rozhodnuto, je možné opět vyvolávat kouzla. Důležité je upozornit, že obránce v této fázi o ničem nerozhoduje. Párování je pouze v režii útočníka. Jednotky si vzájemně vymění zranění rovnající se jejich útoku, číslo vlevo dole. K označení zranění používáme žetony zranění. Jakmile je počet zranění roven či větší obraně jednotky, číslo vpravo dole, je poražena a jde na odhazovací balíček. V případě útoku skupiny musí bránící jednotka rozdělit zranění mezi útočící jednotky. O tom rozhoduje obránce. Jakmile jsou vyhodnoceny souboje všech jednotek, tedy všechny páry, které útočník vytvořil, akce souboj je u konce. Kouzla jsou důležitým strategickým prvkem hry. Karty kouzel lze získat například pomocí mágů skrze akci na desce hradu a jejich zahrání stojí vzácné krystaly. Několik všeobecných informací předem. Za prvé, kouzla lze v případě efektu uděl X zranění libovolnému cíli směřovat i do hradu soupeře. Za druhé, kouzlo není akce, můžete ho tedy vyvolat ve svém nebo protivníkově tahu nebo v průběhu souboje. Za třetí, počet karet kouzel na ruce není omezen a kouzla se hrají na střídačku. Pokud tedy zahrajete a vyhodnotíte kouzlo, má možnost zahrát kouzlo i soupeř. Co se týče struktury karty kouzla, tak je rozdělena na 2 poloviny, kde každá obsahuje 2 různé efekty.
Při vyvolání kouzla můžete zahrát pouze jeden efekt z těchto 4. Vrchní stojí 1 krystal, spodní stojí 2. Při sesílání kouzel existuje tzv. Priorita kouzel, která říká, kdo může zahrát kouzlo první. Ve svém tahu máte vždy prioritu ve hraní kouzel. Kouzlo můžete zahrát před nebo po zahrání a vyhodnocení akce, tedy než bude na řadě soupeř. Pokud hrajete kouzlo v tahu soupeře, musíte nejdříve zahrání kouzla oznámit, a to předtím, než soupeř zahraje nějakou akci, protože priorita je na straně druhého hráče. Soupeř bude mít možnost vyvolat kouzlo jako první. Pokud nechce, můžete oznámené kouzlo vyložit na stůl a provést jeden z efektů kouzla. Stejně tak můžete hrát kouzlo po vyhodnocení akce soupeře. V rámci souboje priorita funguje stejně. Důležité je ale časování, kdy lze kouzla hrát. Konkrétně jde o první fázi souboje útok na hrad, kde kouzla hrajete poté, co útočník oznámil útočící jednotky. V druhé fázi souboje pak kouzla lze hrát poté, co útočník stanovil útočící a bránící nestvůry. Jakmile zranění rozdáno, nelze již v rámci souboje kouzle nic ovlivnit. Dalším důležitým herním prvkem je měsíční energie a s ní spjaté karty moci a žetony vlivu. Jak už bylo řečeno, oba hráči na konci kola získají 1 měsíční energii. Získat ji lze ale i z dalších zdrojů. Měsíční energie se využívá pro získání karet moci, což je označováno jako čerpání moci. Čerpání moci je akce, můžete ji tedy zahrát ve svém tahu namísto vyslání pomocníka. Při čerpání moci musíte nejprve spotřebovat 5 měsíční energie a pak otočíte vrchní kartu z balíčku moci a ihned provedete jeden ze 3 různých efektů. Po vyhodnocení efektu je karta moci zahozena. Výjimku tvoří efekty, které vám dávají pasivní schopnost do konce hry. V takovém případě kartu moci umístíte do svého hradu do prostoru vyhrazeného pro budovy. Je důležité, že s každou taženou kartou moci je na stupnici vlivu umístěna nová destička vlivu z obecné zásoby. Destičku pokládáte neotočenou na první volnou pozici. V okamžiku, kdy jsou všechny místa pro žetony vlivu zabrané, začínáte žetony otáčet do hry. Pro připomenutí, 2 žetony vlivu se do hry dostanou ihned otočené, a to na konci 2. a 5. kola. A je to, teď už se můžete pustit s chutí do hry. V případě dotazů neváhejte napsat do komentářů pod videem. Díky za vaše likes a přízeň a zase někdy příště.